Ahoj lidi. Dneska si zahrajeme golf s kamarády. Jdeme ti hrát golf. V dnešním videu jsme se s kamarádama rozhodli, že si zahráme mini golf a že vás vezmeme sebou. Takže pokud vás tady video bavilo, určitě nesmíte dát palec nahoru, 10 000 lajků a uděláme další takovouhle věc. Myslím, že to bude fakt sranda. Máme tady mini golf, jsme v Pirátí zátoce. A jdeme na to, dejte odběr. A jak by řekl Kazma, když nás nezavřou teď, tak už nikdy. Kámo, doslova jdeme hrát jenom golf. Budeme hrát speciální hru, kromě první jamky. A to bude, že budeme hrát všichni najednou, což znamená, že prostě hej, někdo nás bude štvát, tak ho prostě odpičujeme do heď na první pokus. Kámo, tak ty jsi třeba nejvíc prdeli, co můžeš. A pojď, a do cíle. Pojď aspoň na 4 to dáš. Kámo, ale já fakt mířím. Yeah! Jo, akorát se nesmí zadrhnout vodka. Hovno! Bro. Jo, to se počítá. Další odraz, teďka jsem vzal do ruky. Ruka, faul, červená karta. Kámo, ale máš tři do díry, ne do mě. To se Dizrovi stává docela běžně tohleto, anebo mu to končí, vidíte tamhle tu vodičku? Tak tam mu to taky párkrát skončilo. Rekapitulace. Matem 4 body, Vita 5 bodů. Jakože čím míň, tím je ten dotyčný lepší. Dizr 8. Kámo! Tak znovu. Tykr! Hovno! Ho! Já bych chtěl jenom říct, že jakoby všechno tohleto vznikalo na Nintendo Wii v golfu, prostě trénink, úsilí. Já jsem trénoval tím, že jsem řídil auto golf. Netrefit cihlu. Kámo! Co si děláš, prd? Kámo, to, hej, to není normální. Můj trénink spočíval v tom, že jsem jedl takovou tu bagetu golf. Kámo, to má nejlepší bagetka na světě. To je mega dobrá, kámo. Já ji neměl. Vlastně... By the way, tady je kámen. Zde. Bacha na něj, Dave. Přesně takhle. Pojď. Počkej. Ne! Pěkně. Počkej. Ne. To si děláš, brd! Když tohle to netrefím, tak si oholím hlavu. Tak jo. Je to v pytli. Ale na to jsme si už zvykli. Tohle to vždycky dělal učitelka vecky. Matyáši. Za 5. Ale nefoukej. Počkej. Ty vole. Co? Ty jsi dal můj, vole. Promiň. Lutríček, no. Točil a ten balónek se točil a vrátil se zpátky. Můžeš přestat? Kdybyste mi aspoň řekli, že bude hrát Minecraft to golf, ty vole, tak vala. Já můžeš. Čekám, díku. To není Minecraft, vole, aby se vytěžil. Sugar Danny, jestli to vidíš. Dej to na story, prosím. Ty jsi to jumpoval, to je vejška jako pras. Hoď ticho, ticho. Jseš prasopec. Já to tam dám, brzá židle. To nedáš do toho. Kamu, jestli to dá, tak nechci. Ty krá. Ne. Teďka hraju já, takže počkej. No pojď. Chtěl udlat zlobřinu, ale nějak se mi to nepomíná, já jsem chtěl to trefit tam. Proč si do mě pingol? Jak kdysi řekl Karel Gott, minigolf není těžký. Škr. Kamo, ne. Ty tání, já tě kopnu. To neudláš. Udělám. Opovaž se. Nečachuj tady si. Ty vole, já ti fakt... Já... Ne! Zlobřiny. Tam připsal navíc bod. Ne, to neuděláš. Já tě budu natáčet teď, jo? A zasněj se do kamery. Kámo, no, já jsem vytáhl, hraju golf. Můžu? No. Ne! Pěkně. Kámo, ale mu to fakt nějak jde, ty vole. Bupi ty skup. Ježiš. Hej, ale ty jsi úplně největší čurák na světě. Ne. Kámo! Práva jsou důležitý, to jsem se učil na škole. Teď vám bůh ukážu, čuráci.
Počkej, ne. No. Takže kouzlem tohodle je netrefit to moc, protože ti to sjede dolů, anebo málo, protože ti to sjede dolů. Dobře. Ty možná ne, ty vole. Já se mu směju a pocu, že teď to posru stejně. Jsem neudělal schválně. Kdybych jakoby fakt chtěl být mega zmrt. A jítnul bych to jako do vás. Ale ono ti to většinou zpomalí. Tak, dej zrej mimo. Chvělý, a teď mi chceš říct, který míč je který, protože já nevím. Ty máš tamhle. Ne, ty máš tady ten, ty máš tady ten. Ty máš tady ne, to určitě ne. Ne, ty máš tady ten. Ne, tamhle ten nebude, ten nebude můj, tamhle ten. Já jsem tady měl jednu díru jinak. Já jsem na to koukal a ten je tvůj. Tak jo, pozdě jsem se připojil, sorry hoši, já mám ping. Je to tebyš mi úplně hezkou památku, že ti úplně jde minigolf. To ukážu mámě, nebo co tady děláme v Praze. No jo. Zkus netrefit tu kameru. Tak, teď jsem reálně myslel, že... Já nevím. Tak ahoj. Vy to hraješ, ty ta chudák vole na výpravě prostě uprostřed Atlantského oceánu prostě. Já jsem chtěl utíct. Jsi chtěl utíct od kamaráda. Radost je veliká, život mi utíká. Ale já nevím. A ty nemáš radost je veliká, kam můžeš přestat tancovat? Kámo, ty můžeš udělat hroznou zlobřinu. Ale já jinak nemůžu volet, to minou. To nebude zlobřina, ty já, tě tam dostrčím. Jo, prosím, dostrčte tam. Kamera se nebude. Když já řeknu Sugar, vy řeknete Denny. Sugar. Denny. Je to třeba tady jako na jiný jamce pro... To je dobrá taktika. Když trefíš tuhletu, mělo by ti to, může ti dostat až tamhle. Pokud trefíš tuhletu, což je to pravděpodobnější, když trefíš chodník, tak jsi úplný k***t třeba. Když trefíš chodník, tak jsi úplný k***t. Ten vlak udělal i o. Kámo, slyšel jsem, jak jsi teď paní vysmál. Kámo. Hovno. No já jsem půl. Doufám, že netrefím tu čočku. Já jsem se bál o tu kameru. Počkej, tak. Kámo, co ti začal hrát za samorojskou písničku? To je budík. Proč máš ve tři budík? Jak kuleční. Podle mě by to nemělo platit. Kámo, jedno jak to tam dostaneš, hlavně, že to tam dostaneš. To můžu vzít taky do ruky a dostat to tam. To je pravda, ale to nemůžu. Tohle brutální hřiště musíme překonat na první pokus. Tohle jsem vzal v ulici a pokud to trefí, dostane 10 000 korun. Já to trefím a ty musíš pak dát 10 000 korun. Protože ten první slovo platí a druhý lete ne, to je rovný. Mě to ani nevělo, ten kopeče. To je taková pičata denčata. Pěkně, ve stylu. Ve stylu zkušení. My tady s káprem more na zahradě hrajeme minigolf. Jakoby, jestli jste nevyjeli tenhle kopec, tak tohle hodně štěstí. No a tamhle ten les, kam jsem to vždycky střílel. Koukejte, jak je velký matem a jak je velký ten kopec. No, já vím. Asi nějak takhle. Já vím, že jste youtuber, ale do prdele, vy mi furt skáčete do řeči. Říkám, že tam je malinká plošinka. No takže ale jdeme střílet. Ahoj, kluci. Ahoj. No prdele, no. No tak znovu. Ale to je nahoru úplně pro mě jako. No to je. Ty vole, ty jdeme jes? Ty minimálně jednomu z nás to vlítne do té vody. Tak a teď si ale teď tamhle... Ptáří, kdo to bude. Zvení svět, ale to svět zní třeba. Zkušeně. Ty vole. A někou smrl míč. Kluci, uznáme vítěze. A vítězem jsme všichni, protože jsme si užili krásné odpoledne.
No a teď ten pravý vítěz. Jo, na body jsme vyhrali Aris.